Tento týden proběhlo hlasování v poslanecké sněmovně, které bylo dlouho očekávané, o vydání poslanců Andreje Babiše a Faltýnka k trestnímu stíhání. Dalo se předpokládat, že tak poslanci s tím budou souhlasit, taky k tomu došlo. Otázkou je, jestli to bude mít vliv na výsledek voleb. Na výsledek voleb může mít v Německu i migrantská politika, že jo, ale debata mezi Schulzem a Merkelovou, tak média jednoznačně řekla, že zvítězila Merkelová, takže asi tady o vítězi je rozhodnuto v Německu. Němci nebudou nic měnit. A na Korejském poloostrově se zvyšuje napětí, ale přitom se i píše o tom, že Vladimír Putin si zde posiluje svůj vliv v tomto celém regionu. Otázkou je, jestli Amerika ustupuje nebo je zatlačena někam jinam, to nevíme, nebo jestli nemůže dojít nakonec ke spojení obou Koreí. A v neposlední řadě se méně píše, nebo střízlivěji se píše o událostech kolem Ukrajiny, na Ukrajině, kdy na územích, který patřilo dříve Polsku, tak pořád jsou zde takové ty problémy mezi Ukrajinci a Poláky. Naposledy na budově Polského střediska kultury byl nalezen granát. A co vy na to všechno, pane Zbořile? Zdánlivě to vypadá, jako že se nic neděje, ale přitom ten výbušný politický materiál doutná, takže stačí skutečně fouknutí ze správné strany a do správného místa, aby někde spál požár. Vlastně všechny ty případy, které jste zmiňoval, jsou takovým potenciálním místem neklidu a všude můžeme něco očekávat. Už to jenom, že ta poslanecká sněmovna mluví o vydání. To se stalo naprosto běžným označením jako vydání nějakého zločince někam. Přitom jde o zbavení imunity jenom a umožnit policii vyšetřování v nějaké záležitosti. A to, jestli to dělá ten nebo onen vyšetřovatel, zda o tom rozhoduje nějaká ne zatím ještě soudcovská, ale třeba mafie státních zástupců. O tom se píše v náznacích, ale nikdo nic podobného nemůže dokázat. To znamená, že najednou se všechny politické strany spustily takzvanou ostrou kampaň, kterou si dovolím označit za tak závažnou a náročnou, že na to člověk potřebuje mít vyšší dívčí, aby porozuměl těm metaforám, které všechny politické strany používají a které jsou většině voličů nesrozumitelné. A to znamená, že je zde jakýsi potenciál napětí, který propukne v okamžiku, tedy zřejmě před volbami, těsně před volbami nebo v okamžiku voleb a bude vázaný zase jako obvykle na nějakou atraktivně prezentovanou událost, pokud možno skandální, a na nějakou politickou osobnost. Také ti zatím takzvaně v úvozovkách nejúspěšnější lídři politických stran jsou známí ne nějakou racionalitou svého jednání a prezentování se, ale spíš jakousi sebeprezentací a až bych řekl iracionálním rozborem a analýzami nějakých občany České republiky v podstatě nezajímajících věcí. Když se zmíní 15 miliard na platy učitelů, tak to je ku podivu jeden z mála jaksi srozumitelných případů, kde by se mohl někdo cítit
tím dotčen anebo uspokojen, ale víme, že od slibů ke skutkům je v České republice velmi daleko a zejména se to, ta situace změní vždy až po volbách. A pokud bude výsledkem voleb nějaká antibabišovská koalice, tak Bůh nám žehnej, protože to bude zase semeniště nejednotný názoru, které v okamžiku, kdy nad tím Babišem zvítězí, ztratí jakékoliv zábrany a začnou se chovat tak, jako se vždy v minulosti chovali a jenom na to zapomněli. To, co se zmínil v souvislosti s Korejskou lidovou republikou a s tím napětím, které vlastně trvá už od jara a má zase jinou podobu, například vypuštěním balistické rakety mezikontinentální, která přiletěla japonské ostrovy, což je pro nás taková zpráva jako do pokleslé černé kroniky politických událostí, ale na tom Dálném východě je to zásadní zpráva, která má tolik souvislostí v kontextu politiky, která se odehrávala na Dálném východu při nejmenším posledních 150 letech, že bychom byli překvapeni. Mimochodem, když vyletí ta raketa třeba tedy z území Korejské lidově demokratické republiky, to ještě neznamená, že s tím nemusí souhlasit ti, kteří žijí na jihu, protože Japonsko je tak úhlavní nepřítel, že jakékoliv vzrušení na jeho úkor zajímá lidi na severu a na jihu téměř stejně. A když si hypoteticky představíme, že by výsledkem té krize korejské bylo třeba spojení v severu a jihu v jednotný stát, tak což já tedy mimochodem nevěřím, ale tak by se muselo uvažovat o novém politickém seskupení nebo nové politické entitě na Korejském poloostrově, který má jednak strategickou polohu, jednak by měl nejsilnější armádu světa ze severu dodanou a jednu z nejsilnějších ekonomik světa dodanou z jihu. Takže to, že se o to zajímají Spojené státy, Ruská federace a Čína, to je samozřejmé. Mně se zdá, že ta politika Spojených států, alespoň podle toho, co se tady u nás dovídáme, jako z vyjádření prezidenta Trumpa, že je velmi chaotická a že od okamžiku, kdy americký prezident a ministr zahraničních věcí Tillerson řekli, že jejich trpělivost, strategická trpělivost je již vyčerpána, tak vlastně se nic pozoruhodného nestalo. Mně to připomíná ta slavná opakovaná varování 260. až 2005. Čínské lidové republiky vůči nějakému potenciálnímu agresorovi. Zdá se, že Spojené státy nemají třeba jenom jednotnou politiku, ale nemají propracovanou strategii, protože málo platné to udržování Korejské republiky na jihu Korejského poloostrova jako vojenské základny bylo sice docela pro mnohé zajímavým, ale nikoliv riskantním pobytem na území cizího státu a může se stát, že toto období tohoto lenivého klidu skončí. Samozřejmě ještě nevíme, když se nám zdá, že
že Putinova politika, nikoli v Putin jako osobnost, ale Putinova politika na Dálném východu slaví své první úspěchy, tak je to, nebo zdá se nám to, že je tomu tak jenom proto, že vlastně nevíme, jaká je ta čínská politika, protože ta není tak mnohomluvná jako ta naše, ale víme, že už Evropská unie se snaží nějakým způsobem proniknout na ekonomickou úroveň jednání v této oblasti, protože najednou zjistila, že i ona je nesnad přímo vyšachovaná, ale že když ten čínský prezident mluví o Evropě, o evropském poloostrovu, tak tím má na mysli ekonomickou sílu Německé spolkové republiky a ne Evropské unie. Ten další problém, který s tím vlastně přímo nepřímo souvisí, je to, a musíme jaksi předeslat, že nevíme, zda je tomu opravdu tak, anebo že jsme jenom ovlivněni tou nedůvěryhodností, hlubokou nedůvěryhodností evropských médií, nejenom v České republice, ale i na té evropské úrovni, tak nás zajímá, proč najednou se nevěnuje pozornost, nebo ta pozornost, která byla běžná událostem na Ukrajině. Tam je problém Ukrajiny není problémem jenom nějakého územního celku, který vznikl po Velké říjnové socialistické revoluci a se vznikem Sovětského svazu, anebo po akceptování výsledků druhé světové války a nakonec rozpadu Sovětského svazu, a který měl takové bouřlivé souvislosti, kde se na kyjevských náměstích střídali nejenom významní politici, ale i nevýznamní politici z České republiky. Pan doktor Svoboda držel hladovku kvůli odsouzené pilotce Savčenkové a měli jsme spoustu problémů s tím, co se děje v okolí Ukrajiny, a najednou zjišťujeme, že se tam vlastně tak moc neděje. Ale přitom přeci zůstává stále problém polsko-ukrajinské rivality, nebo alespoň vzpomínek na tu polsko-ukrajinskou podivuhodnou politickou tradici, ale také fakt, že se politické hranice států v této oblasti stále ještě odvozují z výsledku druhé světové války, a jak na to upozornila Duma ruská, když odmítá jí na území Polska některá rozhodnutí Josefa Vysarionoviče Stalina, která byla důsledkem druhé světové války, tak také musí odmítnout například západní hranici Polska, což je událost, která tady najednou proběhla okolo nás, jako kdyby to byla jenom taková legrace, ale kdo ví, jak se vyvíjely hranice polského státu nejméně od začátku 15. století, tak ví, že je to nejméně stabilní hranice ve středu a na východě Evropy, a že není nestabilní, protože je nějak špatně zabezpečena, ale že je v neustálém pohybu, protože se o ní stále bojuje. Buď na vojenských pláních, nebo na diplomatické úrovni.
Takže to podezřelé ticho okolo Ukrajiny, které přitom na druhé straně je doprovázeno nervozitou okolo rusko-běloruských manévrů nebo vojenských cvičení blízko ukrajinských hranic, vyloďováním tankových jednotek v Gruzii před jako přípravou na nějaké další cvičení letecká nebo pozemních armád v baltských republikách. To všechno jsou souvislosti, které nám nedovolují se dívat na to ticho okolo polsko-ukrajinského problému jenom z velké dálky. Zajímavé je, že samozřejmě ti naši politici, kteří se tolik angažovali v událostech na Ukrajině, že najednou zmlkli. Zda se bojí o tom jenom před volbami mluvit, nebo zda se vrátí k té své původní historii po volbách, to uvidíme. Možná, že je to také tím, že ti někteří aktéři českého tažení na východ jsou už přestárlí a jiní nejsou v té první řadě politické reprezentace České republiky. A konečně ten čtvrtý problém, o kterém jsme mluvili, také vlastně souvisí téměř se vším. Evropská politika je politika, která je svébytná, je to, že jí dominuje dávno už ne tandem francouzsko-německý, ale moc Spolkové republiky Německo, ale tím myslím i ta ekonomická moc, nejenom politická, ekonomická moc, tak ta se zmiňuje v poslední době jenom v takových souvislostech, že někdo hodil na Angelu Merkelovou na předvolebním mítingu rajské jablko nebo vajíčko a že na ní někdo křičel, ale my víme, že přeci Angela Merkelová není populistický politik. To je dáma, která zastupuje zájmy mnoha významných zájmových skupin Německé spolkové republiky nebo evropských skupin, které ale svoje zisky realizují většinou na půdě Spolkové republiky Německo a že tyto skupiny mají zájem na tom, aby ve své funkci dál pokračovala, protože jim to vyhovuje, také oni leco svědí, co by v případě její neposlušnosti se dalo proti ní použít. A tím nemyslím jenom nějakou enderáckou minulost, ale vůbec celé je to intimní okolí její rodiny. A protože víme už i z našich zkušeností, že to s tím se pracuje nejlíp, tak můžeme předpokládat, že když na ní tolik věcí mají, takže je pro spoustu těch mnou zmíněných zájmových skupin přijatelná.